Dobrý den. Zvu vás tímto na letos již 44. ročník Mezinárodního filmového festivalu Ecofilm do Brna. Jeho hlavním tématem a vlastně i tématem mým pro letošní rok je voda v krajině, protože voda, jak víme všichni, je základ života. Těšit se můžete na 25 soutěžních snímků z 12 zemí světa, na besedy, výstavy. Začneme koncertem v předvečer zahájení Ecofilmu, tentokrát to bude elektronický funk. Takže se má to na co těšit. Přijeďte, bude to prima 11. až 13. října do Brna a určitě to nebude nuda.